protože mě to přišlo docela zajímavý, protože se mě ta show líbí, proto jsem přišel. Nemám nejmenší tušení. Jeho tým mě mohutně rešeršoval a tak z těch možností je X a jsem docela zvědav, na co se mě opravdu bude ptát. Já... Ne, abych pravdu řekl, nevím, obdivuji jeho pohotovost, obdivuji jeho schopnost improvizovat v okamžiku a na místě, takže spíš se nechám smažit otázkami, než abych se ptal já na něco jeho. Lehká nervozita.